Takže zdravíme všechny, jsme komiksový časopis Xerox. Bohužel nemůžeme z pochopitelných důvodů vydávat věci pod registrovanou známkou Xerox. To znamená, že od dneška jedeme všechno pod známkou novou, která zní Xerox Mac. Xerox Mac. Kromě čísla 1 je tady číslo 2, číslo 3 a přichází nový přístup s číslem 4. Pro číslo 4 jsme se rozhodli založit crowdfundingovou kampaň na stránce penězdroj.cz. Zapisuj to. Za trochu peněz můžete dostat kromě dobrýho pocitu spousta lahůdek, sety, trička, časopisy, samolepky. Pro dámy extra věc, na to se těšte. Opravdu. Chystáme velké věci a tohle je cesta k tomu. Posílejte nám peníze, peníze. Penězdroj.cz. Peníze.